Dámy a pánové, vítám u mého dalšího videa pro hru. Dneska to nebude žádná hra, nic takového. Dneska budeme vyrábět, no nebudeme, budeme si představovat součástky na mojí vlastnice v minci, kterou jsem vymyslel jméno. Pro ní nemám, ale pokusím se ho během tohoto videa vymyslet a potom ho někde dopředu napíšu do titulku. A co tam tedy bude obsahovat? Bude obsahovat 4 LED diody, tady nějaký rezistory, toto je rezistor 2 kilo ohmy. Ten světlejší, který tady někde je, tady. Tento rezistor má hodnotu 25 ohmů. A jich tady víc, ale tady bude tento vypínač, který má 2 polohy. Má polohu prostřední, to je vypnuto. Pak má tuhle polohu, to je zaktivovaný ten protišipin, takže tento. Když ho přepnu na druhou stranu, tak má zase aktivovaný tento. To všechno bude, všechno hned si to ukážem. Takže rezistory a vypínač jsem si, vypínač tam bude samozřejmě víc, bude tam i tlačítko. Toto je, toho máme hrozně málo. Tak, co tady bude dále? Dále tady budou nějaké světelné. Máme tady LED diodu. Ta svítí. Nechci říkat úplně svítit, protože jsou i LED diody, které vyřazují ultrafialové zařazení. A ty, na ty je lidské oko necitlivé, proto jej nevidíme, což je třeba například ovladač. Já když zablikám, tak nevidím, ale jak vidíte, ovladač bliká, když ho zmáčknu. A já když se dívám přes kameru, tak vidím, jak bliká, ale když se podívám na vhled zvenku, když je to mimo kameru, tak nebrikám. Tak, dále tam budou nějaké LED diody. Tohle je třeba RGBčková LED dioda, ta pomalu mění barvy. To si ukážeme. Dále tam bude takováhle obdélníková modrá LED dioda. Jak poznáme plus od minusu z LED diod, tak jedna tím, že má delší noha. Takže tady tato je delší. Tato. Tak ta bude plus. A nebo pokud už jsou LED diody ustřižené a jsou staré, tak to poznáme podle toho, že počkej, já si to zase vezmu do ruky. Že plus se pozná podle toho, že plus na mí, že vždycky je to s tím čipem, je vždycky na mínusu. Takže tady na mínusové nožce je čip a plus je stále spojeno drátem. Tak. A tady v této LED diodě je navíc čip, který ovládá 3 různé LED diody. Takže to bohužel není vidět. Tak, to jsme si probrali LED diody, LED diod tam bude teda víc. Pak dále tady máme potenciometr. A potenciometr je vlastně měnitelný odpor. Takže já když tady takhle otáčím, tak mění mezi těma třemi pinama vlastně odpor. Takže je to měnitelný odpor. Dále tady bude spínové 12V relé, dokáže spínat 24V jednosměrných a 180V střídavých 12V. Tady připojím sívku a relé se na tomto kontaktu otevře a na tomto zavře. Tak. A dále tady je samotná deska, na které to bude stát nemalý podstava. Já vím, je křivá, je to z takového poloplastu, toho tady máme ještě dost.
A je to lehce promačkatelný tak a přepisem k tomu takhle vršky, takže není to zase tak kvalitní. Ten král nebo stří? Dostaneš flákanec. Jestli nebo to nezavostříš. A jak to teda bude? Tady si takhle fixou třeba označím čtvereček, tam udělám díry, takhle bude rezistor. Jo? A tady takhle vyvrtám dvě větší díry. A potom tam do toho zašroubuji šrouby, pak vezmu krokosvorky, nějaký propojovací kabely a budu si to těma propojovacíma kabelama zapojovat. Je to jednoduché, ale pokud si takovou stavnici chcete koupit, tak je to něco podobné jako voletí, který si nejdem do Google. Voletí. A tady máme, má to víc dílů, voltík 1, voltík 2, voltík 3. Já teda mám oboje a jak vidíte, ty ceny jako jsou poměrně vysoké. Takže možná se vyplatí si to koupit. Tak, všechny tyhle součástky, co tady vidíte, kromě relé, jsem si objednal z e-shopu. Nechci kecat. Jsem si objednal z e-shopu ptshop.cz. Relé to ne, to jsem vykuchal z nějakého starého, z takového toho tlustého monitoru. Tam jsou relé na spínání lampy, takže to je z toho. Ale myslím si, že si to dokáže každý sám. Já myslím si, že jako vyplatí se to, protože to, kromě této LED diody, tyto LED diody jsem koupil na svět součástek.cz. A tady toto, třeba tato LED dioda, to stojí 2 koruny. Taková hovadina. Jo, a je to jiný. Třeba tady ten rezistor. 40 haléřů. Ještě 2 ty rezistory ani korunu nestojí, ale zaplatil jsem za ně korunu, protože se to zaokrouhluje. A 8 se zaokrouhluje nahoru. Takže toto je asi část tedy tohoto prvního videa a já to tady asi zakončím, to tady pozavínám. Teď to asi zakončíme. Takže toto bylo představení půlka součástek a já když tak toto video ještě zmixuju s jedním, seženu další součástky a v tom dalším dílu už na tom začneme pracovat. Takže zatím se mějte a čau. Páno, já vás vítám u druhé části, konkrétně to jedno video a ukážeme si, jak to máme zapsané. Tak, máme to takhle, mám to ze spodu, jo, z vrchu potom budu jenom vrtat vrtačkou díry. A tu máme tedy, zde budou první 2 šrouby a to bude tady z tohoto DC konektoru. Jo, bude to napojeno 5V z externího zdroje. Jo, takže to bude takhle, jo, já to budu chtít zapnout, tak vezmu vám tady takovýhle kabel s takovýmhle konektorem a na druhé straně máme jako vždycky USBčko, který můžu bodnout někam do počítača nebo do USB nabíječky, to mám teďka, protože mu to neukážu. Tak. Já se tam píchnout. Tak, co tam je vpíchnutý. Jo, můžu tam pohánět. Jo, tady ještě jsem zapomněl zmínit, a na to jsem sice úplně zapomněl, že relé je 12V. Takže ho nesepnu. Takže budeme potřebovat. Ještě mám jeden externí takzvaný step up měnič. A to je měnič, který vypadá to takhle, to se jde si regulují napětí. Já to mám tady už furt nastavený, tam přecínovaný tady dole. A já to tam mám tedy nastavený rezistorem, že mě to bude, když semka připojím na in. Ok, semka na tyto piny, tady je to popsaný. Tak. Tady mám napsaný in a tady je out. Out je ven, in je dovnitř a out je asi venku nebo něco takového. Takže do inu připojím napětí od 0,5 do 5V a zde mám 12, jo, takže. A to je i pro žárovku, kterou mám zakreslenou. Tu mám ještě zakreslenou žárovku a reproduktor. Jo, takže máme tu.
Žárovku mám tu, na to jde taky potřeba ten měnič. Že to je 24 V. Ale funguje na 12 V, úplně krásně mi tady svítí docela dobře. Tak trošku slaběji si na 3 V. Ale to je hodně z toho si nevšimněte, z toho bude jiný video, asi nikdy jindy ještě. Tak, tady je kapesník. Tak, teď si ukážeme. Teď tady máme tady ten vstup, tady budou už šrouby výstupní. Jsou tady 4 rezistory. Pak tady LDR, to je tohle, to je porovnávač denního světla. Takže můžu udělat automatickou lampičku pomocí relé, ještě nějakých obvodů, které tam nebudou, protože bych to dělal asi 2 roky. Jo, takže to porovnává. Pak je tady tedy to samotný relé zakreslení, pak je tady žárovka, reproduktor, 4 LED diody, přepínač, to je myšlen tady tento. A pak je tady ještě měnitelný odpor potenciometr. Co se děláš? Já tady ještě k tomu zakreslím ty piny. A dobrý. Tak a tohle je vlastně ta část, kde je všechno potřeba vyvrtat. Takže já to budu vyvrtat a půjdu to asi dodělat a potom vám to popíšu, nebo budu natáčet výrobu, možná. To si ještě nejsem úplně se, že musím se hnač robit. Já jsem si spočítat, kolik jich bude, jestli jich budu mít vůbec dost. Já jsem měla spočítat předtím, jestli budu mít nějaké šrouby. Když tak budu, dojde na nejhorší, tak budeme muset koupit. Naštěstí mám štěstí, že tamhle hned vedle toho zeleného domu. Tamhle v těch oknech dole. Tam naštěstí prodávají hřebíky, takže to moc daleko cihla nemám. Ještě jsem se tady díval na nějaký schematický značky, protože jsem něco neznal. Neznal jsem třeba relé, který jsem stejně zakreslil takhle, protože to bylo moc složitý. Reproduktor jsem taky zakreslil, ten tak se tak má. Speaker. Žárovku mám teda všechno, mám správně dobře. Takže já se budu těšit u mého dalšího videa a zase čus.